jednou dobrý den, dámy a pánové. Před malou chvíli proběhlo vlastně hlasování ohledně ostravské vody. Co vy na to? Jak všichni diváci mohli vidět, navrhl jsem veřejné projednávání, pokračování řekněme, organizace servisu a distribuce vody v Ostravě. Protože si nemyslím, že tak stěžejní záležitost za smlouvu na pokračování dalších 10 let fungování má mít na starosti pouze rada, respektive zastupitelstvo. Protože jsem přesvědčen, že ne všichni zastupitelé mají plné informace, protože ty plné informace nebyly ani v uvedených materiálech. Jak jste mohli všichni vidět, uvedl jsem i příklad toho, že před volbama všichni mluví o tom, že by se voda měla vrátit do rukou obcí. To znamená garnitury všech stran od ANO až po Piráty, ale pak hlasování dopadlo tak, jak dopadlo. To znamená, část zastupitelů byla proti a část se pro mě zbaběle zdržela hlasování, ale je to jejich svobodná vůle. Jsem přesvědčen a 100% přesvědčen, že voda by měla být jakožto základní zdroj nepovažována tak celá za zboží, ale měla by sloužit obyvatelům města. A případný profit by měl sloužit pouze k dobudovávání a modernizaci sítě jak vodáren, tak kanalizaci a čistíren, nikoliv k profitu a zisku nadnárodních koncernů, které tyto zisky od nás odvádějí konkrétně do Francie. Mějte se fajn a jdeme pokračovat v jednání o dalších bodech. Na shledanou. Děkuju moc.